Česká televize uvádí francouzský animovaný seriál. Cette bille éphémère qui prend quand l'étoile passe sa vraie place dans l'espace infini qui devant nous dévoile ses comètes, ses planètes, ses étoiles et le ciel tel un rêve éternel. Byl jednou jeden vesmír. Část 16. Nevyhnutelná hrozba. Admirále, jsme připraveni. Výborně. Hotovo. Výborně, výborně. Okamžik. Už jsou připraveni, takže jdeme na to. Jo, přesně tak, šéfe. Akce. Dejte mi omegu. A rychle. Poslouchejte dobře, prezidentko. Legrace skončila. Je 12 hodin 10 minut. Za necelé 3 hodiny, přesně v 15 hodin, moje raketa dopadne na zemi, jestliže nebudete souhlasit s bezpodmínečnou kapitulací. Bezpodmínečnou, je to jasné? Připomínám, ve 14 hodin se raketa vymkne kontrole a poletí přímo na cíl. A ještě jednu věc. Je zbytečné, abyste se jí snažili zneškodnit. Její ochranný štít je nezničitelný a její síla nemá s ničím srovnání. Výzva všem členům vlády. Naléhavá schůzka v zasedacím sále. Opakuji, okamžitá schůzka, důležitost jedna. Zaznamenala jsem na kontrolní obrazovce echo nějaké obrovské lodi a navíc ji doprovází velice početná skupina stíhaček. Co mají asi za luben? No, těžko říct. Tak co, jak se cítíš? Baví tě být zase mezi živými? Je mi dobře, jsem jen strašně unavená. Měla bys spát, dám ti něco na uklidnění. Ne, ne, Petře, nechci. Mám takové tušení, že by se mohlo něco přihodit. Co myslíte, přátelé? Neměli bychom radši upozornit základnu Omegy? Tano, máš pravdu. Určitě je to znepokojující, to je slabé slovo. Oni nás napadli. Pro koho pracují? Zavolám na základnu. Kontrolní věž Omega, poslouchám vás. Tady poručík Petr, prosím plukovníka Petrise, je to naléhavé. Letuji, plukovník je na zasedání. Tak tedy majora Legro. Bohužel, major je rovněž na konferenci. Tohle není normální, určitě se něco děje. Dejte mi prezidentku v soukromé záležitosti.
Moc mě to mrzí, ale paní prezidentka má jednání, nesmím ji rušit. Říkám, že je to naléhavé. Dobrá, vyřiďte jim, že s nimi potřebuju mluvit. Zůstávám napříjmu. Ne, tohle rozhodně není normální. Čas běží, pánové, a máme ho málo. Má někdo nějaký nápad, nějaký návrh? Co vesmírná policie? Major přinesl zprávu z výpočetního střediska. Vzdálenost i dráha letu rakety jsou spočítány tak, aby ji žádná z našich lodí nemohla zadržet a žádná naše střela nemohla zničit. A co naši spojenci v blízkosti Země? I rakety z dalších základen by musely opustit hyperprostor dříve, než dorazí k sluneční soustavě. A to už bude na dostižení jejich rakety pozdě. Tady je načasování jejich operace tak, jak ho sestavily naše služby. Jejich raketa se nyní nachází tady, právě minula Uran. Na úrovni Saturnu se objeví ve 13.40. U Jupitera ve 14.25, u asteroidů asi ve 14.40, u Marsu ve 14.55 a na Zemi má dopadnout v 15 hodin. Podle našich výpočtů, jejich základna nebo spíš kontrolní stanoviště se nachází někde v tomto sektoru. I kdyby se nám nakrásně podařilo jejich základnu zničit, což je nepravděpodobné, nic by to nezměnilo na základním problému, tedy že Země by byla i nadále vystavena hrozbě útoku. A co kdybychom vyslali sebevražednou misi raket ze souhvězdí Kentaura s tím, že by opustili hyperprostor až uvnitř sluneční soustavy, co možná nejblíže ke střele? Jaké by byly naděje na úspěch, profesore? No, podívejte se. Nepatrné, prakticky žádné. 90% by se jich roztříštilo ještě před opuštěním hyperprostoru. A pokud by se snad některé dostali z hyperprostoru neporušené, nikdy by střelu vzhledem k její obrovské rychlosti nedostihli. Vzhledem k tomu, že žádné další možnosti nemáme, měli bychom se o to přece jen pokusit. Ne, ne, to by nemělo smysl. Jen bychom se utěšili marnou iluzí. Jejich operace je perfektně naprogramovaná a jejich střela nezničitelná. Možná, že by tu mizivá šance byla. Jaká? Jaká šance? Tomu nevěřím všichni, než jim ano, jasné, je třeba střelu deaktivovat. To je bláznovství. Ale jak to chcete provést? Je to utopie. Na žertování není doba. Jen bláhové sny. Okamžik, hned jsem tady. To je bez východní. Jak to se to vyřešit? Co byste navrhovali? Pokud bychom měli nějakou loď v blízkosti rakety, mohli bychom se pokusit ji dostihnout, přistát na ní a deaktivovat ji. Ještě nevím jak. Obrázky, které nám poslala Titania, nejsou dost ostré, ale pošlou nám další. Musíme mít nějakou posádku v oblasti. Je tam teď někdo? Ale ano, pánové. Téměř přesně v těch místech je váška. V tom případě se s nimi okamžitě spojte, teď hned. Kapitáne, spojte se s váškou, je to naléhavé. Rozkaz, plukovníku. Vášku, vášku, tady kontrolní stanice Omega, váško, ozvěte se, volá vás Omega, ozvěte se, váško, ozvěte se. Zkoušejte to dál, je to důležité. Předáte mi je i hned, jakmile se vám ozvou, kapitáne. Čas běží a nikdo se neozývá. Díky záření Jupitera se nám navázat spojení nepodaří. A nezapomeň, chtěli jsme se vyhnout Saturnu a základně na měsíci Mimas. Dobře. Chceš se na to mrknout, Gustave? Vidíš, ještě zbývá 15 minut a opustíme nebezpečnou zónu. Naprogramujeme se na hyperprostor a vrátíme se v klidu domů. Váško, váško, tady Omega, odpovězte, ozvěte se, váško, ozvěte se. Jak vidíte,
Naše možnosti, jak se přiblížit ke střele, jsou omezené. Vysvětlím vám to podrobněji. Jen co dostanu nové snímky ze stanice REA a provedu jejich analýzu, to mi umožní určit přístupové úhly a na jejich základě provést další výpočty. Ale počkejte, profesore, střela se přiblíží k Saturnu až za hodinu. Zbývá nám pak ještě 25 minut do vypršení ultimáta. Co dalšího navrhujete? Upozornit Zemi na tuto hrozbu. Ano, ale dříve, než vneseme beznaději mezi naše přátele na Zemi, snažme se jim alespoň něčím dodat nějakou naději. A co jejich základna na Měsíci? Nebylo by možné využít její ohromné síly a vypálit odsud střelu, která by zničila útočnou raketu? Z Měsíce? To nemyslíte vážně. Ten je vzdálen od Země pouhé 2 vteřiny letu. Střela by raketu nestihla zasáhnout. A pokud by se podařilo střelu zlikvidovat na úrovni Měsíce, mělo by to pro Zemi katastrofální následky. To je vyloučené. Ne, ochranný štít útočné rakety je tak účinný, že odolá jakémukoli útoku. To mi můžete věřit. Jestli tomu dobře rozumím, shodli jsme se na tom, že kapitulaci přijmeme. Ne, právě naopak. Ustupovat jakémukoli nátlaku rozhodně není v souladu s naší politikou. Jménem své země jsem kategoricky proti tomu, abychom ustoupili před hrozbou, ať už přijde odkudkoli. Lidé si musí zachovat svou důstojnost a proto budeme bojovat až do konce. Já souhlasím. Generál Prašivec je nebezpečný fanatik. Jaká budoucnost by nás čekala v případě, že by zvítězil? Ty, kteří mají odlišné názory, považuji za své nepřátele. No, víte, v dávné historii už byla řada bláznů, kteří se proslavili. Třeba Caligula, Nero, Hitler. Jejich šílenství bohužel neznamenalo překážku v tom, aby... Já vím, to se teď netýká našeho problému. Dobrá, poslouchám vás. Potřebujeme vědět, zda Kasiopea disponuje ještě dalšími střelami. Je to málo pravděpodobné, takže pokud bychom tuto střelu deaktivovali... Váško! Tady základna Omega, volám Vášku. Omega volá Vášku. Ozvěte se, prosím. Ozvěte se. Připraveni? Přecházíme do hyperprostoru. Počkej. Počkej chvilku. Váško. Omega volá Vášku. Tady Váška, poručík Petr, poslouchám vás. Konečně, okamžitě udejte svou polohu, já vám teď předám plukovníka. Je vám vše jasné, poručíku? Ano, rozkaz plukovníku, ale rád bych vám sdělil důležité informace, myslím, Poslyšte, poručíku, nestrácejte čas a okamžitě naprogramujte let, který vám byl nařízen a nediskutujte. Ale plukovníku... Okamžitě vykonejte rozkaz, poručíku. Za necelých 30 minut se budou nacházet na úrovni Saturnu ve směru od Slunce. Budou mít 20-minutový náskok před střelou. Manévr probíhá podle vašich rozkazů, plukovníku. Zřejmě ale po jeho skončení narazíme na nepřátelské stíhačky, které mají základnu na Měsíci Mimas v blízkosti Saturnu. A možná, že to nebudou jenom stíhačky. Jaké jsou vaše další instrukce? Proveďte okamžitě otočku směrem k Jupiteru. Provedeme výpočty, abychom stanovili vaši novou dráhu letu. Prozkoumejte všechny trasy, ale vyhněte se ose Saturn-Jupiter. Tahle ta je rychlejší, poskytne nám víc času. Ale tahle je bezpečnější. Váško, slyšíte mě? Ano, plukovníku. Mám pro vás další instrukce. Musíte obletět Jupiter z pravé strany, rozumíte? Budete se za ním chránit. Zachytíte střelu v okamžiku, kdy bude míjet planetu a zůstanete na stejné ose. Ztratíme tím hodně času, ale vaše bezpečnost je na prvním místě. Držíme vám palce, poručíku. Jste naše jediná šance na záchranu. Ozvěte se za 15 minut. Končím.
Tady by se měli potkat ve 14.30. Vzdálenost, kterou mají urazit, je o něco kratší, než má před sebou raketa. Musíme našim dětem důvěřovat. Nic jiného nám nezbývá. Tak a já se pokusím zjistit, jak se k raketě přiblížit a hlavně, jak do ní proniknout. Kdybych měl kvalitní snímky. Velká škoda, že jsou tak špatné. No nic, každopádně za chvíli přijdou obrázky ze Saturnu. Manévr byl úspěšně proveden, plukovníku. Linie oběžné dráhy Saturnu je teď za námi. Bravo, chlapče, máte před útočnou raketou malý náskok. Ale vaše trasa je delší. Chci vám říct, že mě mrzí, že jsem se s vámi nespojil dřív, získali bychom drahocený čas. Petře, za necelou půl hodinku budu mít hotovou analýzu snímků pořízených na stanici Rea. Dozvíš se další podrobnosti a úhly přiblížení. Držím vám palce. Vše v pořádku, generále. U vás je něco nového? Ne, admirále, ale znám ty lidi dobře. Dokážu si představit to zděšení, ty nekonečné hádky a debaty. Věřte mi, že za 5 minut před vypršením ultimata nám nabídnou kapitulaci a na stříbrném podnose. Tady vidíte, jak funguje ochranný štít rakety. Podívejme se, co by se stalo v případě útoku. Každá útočná raketa by byla rozmetána na prach, střela by byla odražena, výbuch by byl utlumen. A tady vzadu, cokoliv by se objevilo v dosahu těchto turbulencí, by se okamžitě rozstavilo. Neexistuje střela, která by překonala rychlost světla a vybuchla při dopadu. Jediné, co se dá dělat, je proniknout dovnitř touto úzkou chodbou. To se může podařit jenom nějaké malé a velmi rychlé lodi. Váška to dokáže. A pak? Přistanou na raketě a deaktivují ji. Ke kontaktu dojde ve 14.30. Jestliže všechno půjde, budou mít na takovou práci jen půl hodiny. S trochou štěstí se jim tady tudy dostatečně rychle podaří proniknout do odpalovny. Zdá se, že tohle jsou jediné dveře, které tam vedou. Musíme jim urychleně dát další instrukce. Váško, tady plukovník Petris. Maestro má pro vás nejnovější informace. Takže, děti, poslouchejte dobře, co jsme se dozvěděli z posledních snímků. Jediné slabé místo, kudy byste se mohli ke střele dostat, se nachází... Nechtějí kapitulovat? Ne, šéfe, nechtějí. Dobrá, ať jdou k čertu, dostanou pořádnou lekci. Uvidí, co znamená ignorovat mě. Brzy přestaneme střelu kontrolovat. Dobře, vrátíme se na základ. Naposledy se vám hlásím s instrukcemi. Jupiter a pak ochranný štít střely nám budou bránit v komunikaci. Jakmile přistanete na raketě, musíte jednat rychle. Budete mít na vše necelých 30 minut. Za 10 minut budete v oblasti asteroidů. Budete ukotveni u rakety a její štít vás ochrání. Pozor, ve stejnou dobu dojde k útoku ze základny Vesta. Ale nebojte se, štít je nezničitelný. O 15 minut později se stanete cílem střel ze základny Deimos a několik vteřin před dopadem na Zemi na raketu zamíří střely z obranných základen. Ale to už budete dávno pryč. Až budete pronikat do rakety, nesmíte použít laserové zbraně, mohli by vyvolat výbuch. Pokud se vám nepodaří střelu deaktivovat, oddělte se pokud možno ještě před Marsem, protože štít se znovu zavře. Nejobtížnější moment nastane, až budete opouštět raketu, protože chodba je úzká. Je tu nebezpečí, že se rozbijete o stěny, anebo že budete zasaženi turbulencemi ze spalovacích komor. Myslím, že jsem vám řekl to nejdůležitější, přátelé. Vy jste se odpoutali od rakety, musíte zapnout motory na maximum. To je všechno, děti.
Všichni jsme s vámi. Zůstaneme v radiovém kontaktu, dokud to půjde. Osud našeho světa je ve vašich rukou. Tangenciální motory na maximum. Magnetické kotvy. Kotvy aktivovány. Vypnout motory. Motory vypnuty. Střely z vesty. Takhle ztrácíme čas. Prozkoumáme každý svou stranu a uvidíme, jestli najdeme nějakou možnost, jak se dostat dovnitř. Jinak se tu sejdeme ve 45. Tady základna Omega. Vážko, slyšíte nás? Tady Omega. Vážko, slyšíte nás? Tady základna Omega. Vážko, slyšíte nás? Tady základna Omega. Vážko. Jakoby to bylo odlité z jednoho kusu. Nikde žádný spoj, kdybychom se mohli dostat dovnitř. Jenže čas strašně letí. Už nám ho moc nezbývá. Poslyš, Xi, všechno jsme vyzkoušeli, ale nemůžeme se tam dostat. Chceme použít laserové zbraně. Víš, co to znamená? Jaký je tvůj názor? Pokud osud země záleží na našich životech, musíte to zkusit. Nejde to. Tady je Omega. Tady je Omega, Vážko, slyšíte nás? To je ono. Přesně tak, to je nápad. Jenže jak jim to dám vědět? Kdyby ta raketa měla alespoň kormidlo. No jistě, to je ono, kormidlo. Petře, Petře, právě mě napadlo řešení. Ano, Xi, já tě slyším. Zrovna mě to taky napadlo. Rychle zpátky do lodě. Motory. Odpojit magnetické kotvy. Kotvy odpojeny. Zapojit kotvy rychle. Hlavně, aby to udrželi. Kotvy aktivovány. Motory na maximum. Střely z Marsu. Jdeme na to.
Vypadá to, že dráha letu se... Podívejte, mění se. Ano, mění se, raketa změnila dráhu. Jeho prokázali to. Váško, slyšíte mě? Váško, ozvěte se, tady kontrolní věž Omega, Váško. Máme správný úhel a teď mizíme a rychle. Boční motory, odpojit kotvy. Kotvy odpojeny. Tangenciální motory na maximum. Slyšíte nás, Váško? Ozvěte se. Tano, tati, slyšíme tě. Všechno je v pořádku. A obrovská útočná raketa narazila do míru milovného slunce, které se po nějakém čase opět vrátilo ke své obvyklé činnosti. České znění připravili Lenka Lukešová, Helena Vosecká, Hana Somolová, Zdeněk Hrubý, Miloslava Herinková, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský a Iva Valentová. Vyrobila Česká televize 2011.